Ahoj všichni, Tadekovi, vítám vás u 9. dílu Všeho chuti po asi 3 měsících a ještě než začnu, tak vás jenom ujistím, že na videích z Ruska, kde jsem nedávno byl, usilovně pracuju, budou celkem 3 a vyjdou v pátek, neděli a úterý. Máte se na co těšit, je to skvělý materiál, byl to užitej trip, spousta zážitků, ale k tomu se ještě dostaneme. Vítám vás tady na Karlínském náměstí, jeden z mých nejoblíbenějších parčíků v Praze, kam se vždycky hrozně rád sednu takhle jako s kafem a s něčím sladkým. Trochu si říkám, co se stane tentokrát, protože jestli tenhle ten formát znáte, tak se vždycky stane něco neplánovaného. Minule to byla čivava a loď. Ježišmarja, já to věděl, já to prostě věděl, jako Ježiši Kriste. Natáček, pohodě, my jedem dál. Takže předpokládám, že tentokrát ke mně někdo přijde a začne na mě hrát šachy, nevím. A pokud si říkáte, že mám nějaký divný hlas, tak ne, nestárnu ani nemutuju, to už mám díky bohu za sebou, teda stárnutí asi ještě úplně ne, ale mám rýmičku, což jak víte je v životě muže velmi závažná nemoc, takže doufám, že to přežiju, že to zvládnu. No a jedním z důvodů, proč mám rýmu a kašel, je náš nedávný výlet do Švýcarska, což bude i první téma, bylo to skvělý. Pokud jste neviděli na Instagramu storíčka, který jsem přidával, doporučuji se mrknout, přidal jsem to do výběru, takže pokud mě ještě na Insta nesledujete, určitě to udělejte, protože tam z mých brzkých dalších výletů bude přibývat spousta storíček. A cestu do Švýcarska jsme společně s ostatníma dostali jako odměnu za výhru v Czech Blog Awards. Já jsem vyhrál ve videoblogerovi roku, stejně jako minulý rok, za což vám obrovsky moc děkuju. Moc si toho vážím, té vaší přízně, toho, jak jste úžasná komunita. Společně se mnou tam, pokud byste je neznali, byly holky z hrnku, jak jim říkám, neboli Segris Cup of Style, který vyhráli v kategorii Fashion, píšou blog, mají i svůj YouTube kanál, kde jsem na Vánoce byl v jednom jejich videu. Nový trend, jedna náušnice. Kde jsme balili dárky, ježišmarja. To jsem si teď vzpomněl, jak jsem byl hrozný. Ještě dělám stromečky. Za kategorii objev roku tam s námi jela Kristý, která vede profil Za normální holky, kde ukazuje, že ta instagramová realita občas nemusí být úplně pravá, nebo spíš ve většině případů. Skvělá holka, jsem hrozně rád, že jsem ji poznal a to, co dělá, je úžasný, takže jí moc držím palce. A v neposlední řadě samozřejmě i Kačí My Cooking Diary, která nedávno vydala kuchařku, je úžasná, má skvělý recepty a moje mamka podle ní vytrvale vaří. Z těch veškerých storíček bych asi jako největší highlight vybral tohleto. Já jsem to původně nechtěla točit. A neb naše snaha, jak přetočit mrazíka ve švýcarských podmínkách. Chaloupko, a říkej mě tvůj chod. Klesu čelem k Ivanovi zády, stařenku okradli. Klesu kot Ivanovi zády. No a pak asi ještě tohle. Staň si veganem, dubínku. A tak jsem se stal veganem. Takže asi tolik ke Švýcarsku. Tohle léto a hlavně podzimně ještě několik výletů čeká, takže se určitě ujistíte, že sledujete můj Instagram. Další téma, který bych tady, ještě předtím, než se přesuneme na další krásnou lokaci, chtěl probrat, je náš pořad v centru, který společně s Nikčou, s Jankem a s Tomášem Wernerem vedeme na Seznam Zprávách. Já osobně už mám za sebou celkem 3 díly, které byly pro mě osobně úplně fantastický. Nabírám nové zkušenosti, příprava na rozhovor, živý vysílání, interakce s divákama přímo tam, zapojování dotazů z webu, to, že mám prostě v uchu odposlech a mluví na mě z produkce, to, že si musím dopředu všechno připravit. Jíst ten rozhovor tak, aby byl aspoň trochu zajímavý, jsou to skvělé zkušenosti a to nejlepší na tom všem je to, že vy, jakožto moderátor, v tu chvíli nejste hlavní postava toho pořadu. To je úplně něco jiného než YouTube, takže se na tom krásně učím to být vlastně v pozadí, jen to tak jako výst a předávat ten hlavní prostor tomu hostovi. Je to super a hlavně mám pocit, že si tam zvu lidi, kteří jsou pro mě osobně inspirativní, takže věřím, že pro vás můžou být inspirativní taky. A ještě si pojďme rychle dát hashtag fotka měsíce na Instagramu, jakožto jeden ze segmentů tohohle pořadu. Co? OK, co se stalo s hashtagem fotka měsíce? Proč je všude obočí? Tak tohle to ne, přátelé, je čas si tenhle ten hashtag nárokovat zpátky. Takže pod všechny vaše fotky, které byste chtěli třeba vidět v příští Všeho chuti, nebo vám přijde, jsou hezký, zajímavý, vtipný, cokoliv, přidejte tenhle ten hashtag a příště uvidíme snad i něco jiného než obočí. Tak se posunem. Dělám přechod na svý obočí. Přechod. Vítejte na Vítkově, přímo pod sochou Jana Žižky, kam jsme se přesunuli teďka, i když si nejsem úplně jistý, že se šplhat sem ve 30 stupňovém vedru byl úplně dobrý nápad, ale budiš, OK. Tohoť bohdá nebude, aby český král z boje utíkal. Ne, počkat, to je
To je Jan Lucemburský. Má vůbec nějaký citáty Žižka? Má 2. Nepřátel se nelekejte a na množství nehleďte. OK, ten je odvážný, má 8 lajků, takže dobrý, Jan Žižka, úspěch, influencer. A druhý citát je: udělejte z mé kůže bubny, 0 lajků. Asi chápu proč. Lehce morbidní, ale OK, na tu dobu to asi bylo v pohodě. Myslím, že je ten nejvyšší čas přesunout se k dalšímu segmentu tohohle pořadu a tím je otázka měsíce. Na Twitteru jsem vás poprosil, abyste mi nějaké psali a přišlo jich opravdu hodně. Například, kdy vyjde pokračování Mrazíka. No, zeptám se Lucky, jestli chce svoji roli Ivana táhnout dál. Budeme muset vymyslet, kdo bude Nastěnka, což bude těžký. Nastěnku chci za ženu. Já jsem teda samozřejmě Baba Jaga. Klesu čelem k Ivanovi zády. What the hell? Další otázkou je nejsilnější vzpomínka z tvých cest. Myslím, že už jsem to jednou odpovídal a to bylo, myslím se, nějak těsně po tom, co jsem se vrátil z Iránu. To byla moje konverzace s tamní vrstevnicí nebo ještě o trochu mladší holkou. V tuhletu chvíli nejčerstvější je z Ruska, kde jsme potkali jednu holčinu, který bylo asi 23, studovala medicínu, bydlela na okraji Moskvy. Například řekla, že její nejoblíbenější historickou osobností Ruska je Stalin. Což jsme se jenom jako podivili, že jako OK, kdyby Lenin, chápu, jeho kult osobnosti je tam obrovský, ale u Stalina proběhlo období destalinizace, kde se odhalovaly všechny ty zločiny, který dělal, všechny ty gulagy, které existovaly, všechny ty masové deportace a tak dále. Takže by mě docela zajímalo, jak se v Rusku vyučuje dějepis. A tahle ta holčina potom sama zavedla ještě téma na otázku homosexuálních vztahů, kdy my jsme říkali, jo, je to OK, nemáme s tím moc žádný problém jako v Česku, a ona odpověděla, no, já bych je nejradši všechny zabil. Já jsem tam stál v tu chvíli, takhle jsem koukal, nic jsem neřekl, pak odešla a dost mě to dostalo, protože jsem pochopil, že v Rusku je tenhle ten názor zažitej u poměrně velký skupiny lidí. Lidi jako já to tam nemají úplně jednoduchý, teď už je to náboženství nebo mentalita té samotné země, je to tam hodně těžký. Takže pro mě tohle to byl obrovský zážitek se bavit s těma Rusama. Já se k tomu dostanu určitě ještě v těch videích, které přijdou příští týden. Takže vlastně konverzace se samotnýma Rusama byla pro mě osobně jedním z největších zážitků vůbec. Jo, to samý konverzace s lidma, kteří žijou v Iránu. Opět prostě největší zážitek. Takže to rozhodně není to, že jsem si vyfotil nějakou starou budovu, nebo byl jsem v nějaký památce, nebo jsem si prostě odškrt top 1 na TripAdvisoru, že jsem tam jako byl. Ne, je to prostě vždycky to, že se bavíte s těma lidma, kteří tam žijou. Kolko krajinů si navštívil a kolko krajin by si chcel ještě... Moje slovenština už zas udeřila. Kolko krajin by si chcel ještě navštívit? Já jsem si to počítal ve 35 zemích. Samozřejmě bych chtěl navštívit úplně všechny. Já jsem dřív žertoval, že třeba do Sýrie bych se asi úplně nechtěl podívat, když je tam válka, ale čím víc o tom přemýšlím, tím víc si říkám, že i tahle země by stála za návštěvu a vlastně to bavit se tam s těma lidma by teprve musel být zážitek. Takže vlastně bych se chtěl podívat asi úplně všude. Láká tě víc cestovat v zahraničí nebo v České republice? Pokud jste četli moji knížku, tak to asi víte, že jsem vlastně až do 18 cestoval hlavně s rodičema a hlavně po České republice. Měli jsme fakt jenom pár výletů do zahraničí. Takže když mě vždycky píše někdo, komu je 12, já ti tak závidím, že můžeš cestovat a že jsi viděl tolik míst. Já si vždycky říkám, pane bože, já jsem začal až v 18. Česká republika je nádherná. Máme tady neuvěřitelné věci a je mi vlastně trochu líto, že některý lidi navštívili tolik zahraničních destinací, ale vlastně z České republiky neviděli skoro nic. Další velmi aktuální téma, o kterém bych chtěl mluvit takhle trochu na pankáče, protože to natáčím na iPhone, je Pride, kde jsem byl včera a překvapilo mě, že spousta z vás buď nevěděla, o čem to přesně je, nebo v tom měla nějaký zmatky, takže vám chci jenom říct, proč jsem tam šel já. Pro mě osobně je to jedna z mála akcí ve veřejném prostoru, která není spojená s negativníma emocema. Lidi se sejdou, je tam hudba a jdou společně si užít odpoledne, jdou vyjádřit nějakou podporu. Je v tom ta pozitivní emoce, což je skvělá věc. Pride je podle mě super hlavně pro lidi z menších měst a vesnic, kteří si můžou dojet do Prahy a vidět, že v tom tak v uvozovkách jako nejsou sami. Já osobně jsem tam šel jenom proto, abych si na to mohl udělat vlastní názor, protože jak asi víte, tak z médií ne vždycky všechno vychází tak, jak skutečně je. Ten Pride, ta hrdost, tohle to všechno je samozřejmě velmi kontroverzní, spousta lidí to vlastně vůbec nechápe. Já si myslím, že nikdo žádným pochodem nepřinutí někoho jiného k tomu, aby ho respektoval. Spíš tohle si myslím, že je fakt jako špatný si vyložení poselství celé téhle akce, který je úplně jiný v Praze, kde prostě LGBT komunita má spoustu práv, má zastání ve společnosti a úplně jiný je to ve městě jako Istanbul v Turecku. Je úplně jiný je to v Iránu, v Moskvě, v Saudské Arábii, ve Spojených arabských emirátech, v
Ománu a v dalších zemích, kde se tyhle ty věci vůbec ani konat často nemůžou, anebo když už se konají, tak jsou potlačený policií. Takže tam je to skutečně boj, tam je to skutečně boj za to ukázat, my tady jsme, my existujeme. Tady u nás, nebo tak jak to chápu já, je to spíš opravdu symbolický. A vám všem, ať už jste nebo nejste součástí komunity, doporučuji příští rok přijít. Za prvé se na to uděláte vlastní názor a za druhý si myslím, že si odnesete spoustu skvělých emocí. Ale rozhodně vás do ničeho nenutím a to, jestli máte na tuto akci negativní nebo pozitivní názor, je samozřejmě jenom a pouze vaše věc. A poslední otázka. Máš někdy pocit, že si připadáš neviditelný? Ne, to se mi ještě nikdy nestalo. Co tak koukáte? Co se stalo? Ještě zmoknu normálně tady. Tohle nedopadne dobře. Musím trochu urychlit ten konec, protože se tady schyluji k ohromný bouřce a já se bojím, že šíleně zmoknu. Přátelé, musím vám poděkovat za titulky, které přidáváte k videím. V tuhletu chvíli je už 9 videí přeložených do angličtiny, 2 do němčiny, 1 do italštiny a 11 videí má český titulky pro neslyšící. Takže moc děkuju vám všem, který trávíte váš čas překládáním a budu moc rád, když těch přeložených videí přibyde. Především bych byl moc rád, kdyby měly anglické titulky ty cestovní, takže pokud máte někdo čas a chuť se do toho pustit, určitě tak učiňte. No a jelikož na mě začínají kapat kapky, tak se s váma loučím, děkuji moc za zhlédnutí a ještě jednou připomínám, pátek, neděle, úterý, příští týden 3 videa z Ruska. Máte se na co těšit. Ahoj!